Nejde! Ticho, prosím. Co nejde? Pane dirigente, ty rekruty nebudou zpívat Musím být vojáček. A tady ten, já tím vojákem musím být. Jaké musím? Jsme ve válce, pánové. Žádné musím. To je čest. Čest? Musím! Kdo pak by chtěl být vojákem? Vy byste šel rád do války? Zabíjet? Správné je, já chci být. Jasné, pánové? Zbor bude zpívat, já chci být vojáček a vy, já tím vojákem budu rád. No, zkusit. A já tím vojákem budu rád a konec milování. No prosím, že to jde. I slabíky souhlasí.